Hodně lidí si říká, jestli jsou Nokia opravdu nerozbitné. My budeme ti, kteří to dokážou. Mám tady jednu starou Nokia E50, která už je tak polomrtvá normálním používáním. A první test, který bude pád tam z toho balkónu. Startovat pád z balkónu. Můžem? 3, 2, 1, teď. Pičo, ona se nerozbitla. A vypadá to, že telefon je stále v pořádku. A vidíte? Stále žije. Ani se nevypnul. To je ale věcička. No. Další zkouškou pro naši 6 let starou Nokii bude voda. Počkej, to nejde vidět vůbec. Tak. Vidíte, že zkouška vodou odolal. Mobil jde stále nastartovat. Doufujeme, že vydrží i další zkoušku. Který bude pád z vrcholu baráku, který se odehraje v dalších málo okamžicích. Takže, mobil je tam nahoře. Nachystán k pádu. Počkej, já nemám ani přiblížený, jo. No, to už je celkem výška. Můžeme odpočítávat? Aha. 3, 2, 1, teď. Píčo, vůbec jsem to Tak, schválně, to je jasný, že to nejde vidět. No. Jestli přežil tento krkolomný pád. Obrazovka vypadá na káry. Ukáček, on určitě bude fungovat, určitě s ním. Jo, je zaplej. Ty vole, Zvuk slyšeli se jste ozval. znělku? Ještě jednou? No to tam přiděláme, to je jedno. Jo! Jo! Takže, teď vyzkoušíme, jestli Nokia, která tam je pod kolem, jestli vydrží zkoušku autem. To chci vidět. Počkej, já... Ne, kurva. Aha. Takže jo, To je jedno, jestli to je... ona se ani nevypla, ty vole. To se mě dělat divný. Ale křuplo za mě. Můžu to pošlapat? Super aerodynamický tvar. Takže nacházíme se ve sklepě, kde budeme dělat test s mrazákem, ve kterém je minus 19 stupňů. Jo, já to zaostřím, no, dobrý. Zapnutý mobil Vidím, dobře. vkládám do mrazáku. Počkej, nech mě chvilku. Tak ho tam vlož, abych ho viděl. Dáme ho úplně na dno, protože tam je největší zima. Ano. Aha. Tak. Tak teď kolik máme hodin, podrž tu lampičku. Já tady dám hodinky, posvít mi na... Ne, nesvít nikam. Máme 6:45. Aha. Tak a mrazák zavírám. Tak. Po 4 dnech se nacházíme ve sklepě a vyzkoušíme, jestli Nokia v mrazáku bude stále fungovat. Dáme ho do nabíječky, protože baterka asi nevydržela takový mráz. Hele, svítí, funguje. A tady vidíte, že je to opravdu hodně. Takže v příštím díle si ukážeme zase další, jestli stále tady ta Nokia vydrží.